Čeština pro cizince. Váš oblíbený YouTube kanál čeština.tv přináší více jednoduchých vět v češtině. Úroveň A1, A2. Písnička na konci videa. Učitel učí děti. Učitelka učí matematiku. Zpěvák zpívá česky. Zpěvák zpívá. Zpěvačka zpívá operu. Herec hraje v divadle. Herečka hraje dobře. Řidič řídí žluté auto. Řidička řídí červené auto. Čtenář čte časopis. Čtenářka čte doma. Rybář rybaří na lodi. Rybářka rybaří a slunce svítí. Student studuje zeměpis. Studentka studuje a pije kávu. Prodavač prodává popcorn. Prodavačka prodává, ale nikdo od ní nekupuje. Malíř maluje dům. Malířka maluje zeď. Spisovatel píše knihu. Spisovatelka píše o lásce. Tanečník tancuje dobře. Tanečnice tancuje taky dobře. Uklízeč uklízí toalety. Uklízečka uklízí. Umývá podlahu. Divák se dívá na televizi. Divačka se dívá na zprávy. Dobrý večer, diváci. Tady jsou dnešní zprávy. Parlament odsouhlasil snížení daně pro bohaté. Fotograf fotografuje modelku. Fotografka fotografuje modelku, co pije. Modelka pije. Programátor programuje aplikaci. Programátorka programuje na počítači. Hráč hraje karty. Hráčka hraje karty a vyhrává. Plavec plave v jezeře. Plavkyně plave sama. Chodec chodí přes ulici. Chodkyně chodí s kufrem. Lhář vždycky lže. Lhářka lže o všem. Běžec běží a vede. Běžkyně běží rychleji než on. Pekař peče chleba. Pekařka peče už ve 4 hodiny. Lovec loví v lese. Lovkyně loví ptáky. Hasič hasí oheň. Hasička hasí s ním. Skokan skáče daleko. Skokanka skáče déle než skokan. Německý mluvčí mluví německy. Česká mluvčí mluví česky. Snílek sní o tom, že bude bohatý. Snílka sní o tom, že bude bohatá. Podvodník podvádí lidi. Podvodnice lže, krade a podvádí. Bojovník bojuje se ženou. Bojovnice bojuje, ale nevyhraje. Tlumočník tlumočí do mnoha jazyků. Tlumočnice tlumočí z angličtiny do češtiny. Myslitel přemýšlí o životě. Myslitelka přemýšlí o všem. Poradce radí královi. Poradkyně radí královně. Spekulant spekuluje na burze. Spekulantka taky spekuluje na burze. Dlužník dluží hodně peněz. Dlužnice dluží miliony. Svědek svědčí o nehodě. Svědkyně svědčí o tom, co se stalo. Jak se to stalo? Strážce stráží i v dešti. Strážkyně stráží se zbraní v ruce.
Vůdce vede lidí. Vůdkyně vede lidi dopředu. Návštěvník navštěvuje kamaráda. Návštěvnice navštěvuje kolegu. Šéf šéfuje. Chválí. Šéfka šéfuje, je spokojená. Farmář farmaří od jara do podzimu. Farmářka farmaří. A dobře se jí daří. Režisér režíruje romantický film. Režisérka režíruje akční film. Moderátor moderuje. Má známého hosta. Moderátorka moderuje. Pokládá otázky. Komentátor komentuje zápas. Komentátorka komentuje boxerský zápas. Pijan pije hodně. Pijanka pije denně. Feťák fetuje. Brzy zemře. Feťačka fetuje. Neví, jak s tím skončit. Cestovatel cestuje po světě. Cestovatelka cestuje letadlem. Kritik kritizuje. Je nadšený. Kritička kritizuje. Nelíbí se jí to. Kouzelník vykouzlí králíka z klobouku. Kouzelnice vykouzlí holubici. Stavitel staví dům. Stavitelka staví svůj dům. Učitel učí děti, student studuje doma, mluvčí jen mluví a tanečnice tancuje sama. Uklízeč umývá podlahu, prodavačka prodává, spisovatelka píše knihu, moderátorka se ptá. Lovec loví v lese, běžec běží rychle, fotograf fotí modelku a je tu i tlumočnice. Hráčka hraje karty, pak dluží miliony, řidič řídí žluté auto, šachista má rád šachy. Snílek sní o penězích a na burze spekuluje, svědek svědčí o nehodě a řidiče kritizuje. Pekař peče chléb a písničku zpívá, tanečnice tancuje a na pekaře dívá. Komentátor komentuje, kouzelník kouzlí z klobouku, poradkyně radí, královně feťák fetuje znovu. Režisér režíruje film, stavitelka staví dům, farmář farmaří denně, Pijan pije rum, programátorka přemýšlí, pakatku programuje, malíř navštěvuje kamaráda a pak svůj dům.